konec je pouhým začátkem úplně nového příběhu. Příběhu, kterého nejsme spisovatelé, ale hrdiny, kteří si tento příběh tvoří a je na nás, jak s ním budeme nakládat. Staví se a budou se stavět překážky proti mně, ale já už vím, co chci. Zvednout se a bojovat proti nim. Do poslední kapky potu a na konci, až bude po všem, odejít s úsměvem na tváři a zapomenout na minulost, žít přítomností a přemýšlet o blízké budoucnosti. To jsem já, Párátko. Děkuji vám všem za vaši podporu, protože bez vás bych nedošla na tuto hranici 1000 odběratelů. Děkuji, že mě sledujete a doufám, že mě i nadále sledovat budete. Budu dělat něco proto, aby se má tvorba posunula úplně na jinou úroveň a bavila víc lidí. Protože nic není hezčího, než když si mohu po vydání videa přečíst vaše komentáře, jak vás má videa baví, nebo vám vykouzlila úsměv na tváři. Já vám za tohle všechno děkuji a zase někdy u dalšího videa.